teďka náskok. To budou vojnice, to budou nějaký, taky nám vidím na to měřice. Takže to vypadá první místo, že tam budou penátky. Tak je to s Benátkou, Beneš Vítej, BC Benátky. Tak tam máme jedenáctku, to je Suchý Václav, BC Benátky, 22 jednička. Vlček, Albert, Mikrosku, Břepy a s jedničkou bude to měřice, ta pankora vzadá. Wow, tak to bylo dostý, loket na lokem. Kategorie, všichni jdou vedle sebe. Budu se těšit na tu poslední kopenku a na tu cestu do kopce. Ještě šestá jízda, totálně všichni vyřízený a musí do toho dát všechno. Takže první místo, tam se jste změnilo, solidní náskou, Benežvítej, BC Benátky, druhý místo s jedenáckou,